Kiklop kouli kouli. A poklopu ku poklopu kyborg. A poklopu ku poklopu. Patriku, ty máš prostě úchylku na kyborgy. A poklopu ku poklopu. Ty to jednou budeš dělat s robotí, že? Co tam je za slovo? Na poklop pak. Na poklop, kyborg. Na poklopat. Co to je? To není kyborg, co to je? Kiklop. Kiklop. A poklopu ku poklopu. A poklopu. Od poklopu, od kuklopu, ne, od poklopu. Kolik jsi měl piv? Od poklopu, kukoplopu. Já myslím, že Patrika by bylo lepší, kdyby říkal od víka k víku. Dej si mi tak. Od víka k víku. Od poklopu, kuklopu. Kuklop, kouli. Od poklopu, kupu. Od poklopu ku poklopu. Přemýšlej chvíli nad něčím jiným a pak teď to řekni. Pak si jo. Víš co. Protože teď už si fakt. Vezme vlastně to. Od poklopu ku koklopu. Ku koklopu. Teď se teď děláš kravo. Dík vlastně. No tak já ti říkám, jak to je. Od poklopu ku koklopu. Ku koklopu. Ku poklopu. Pauza dětská. Vždycky koule, koule, koule. Asi tak to by došlo. A poklopu kuklop. Jsi zabil. Kiklop koule, koule. Kukoklopu. Jsi zabil. Co tam je? Co tam je? Kuka. Kupoklopu. Iglu. Od poklopu kuklop koule. Od poklopu kuklop. Odkud? Od poklopu ku poklopu, kiklop kouli kouli, od poklopu ku poklepu. To nejde, ty vole, to je nemožný tohle. Já ti říkám, že chvíli toho nechám. Tak bráčo, ukaž se ty. Bráčku, dělej. Já kdybych vám řekl nějaký stručka, ty vole. Dělej. Dělej, řekni, od poklopu ku poklopu, kiklop kouli kouli. Bráčku. Většího kokota ze sebe už udělat nemůžeš, než jsem. Já si byl. Dělej. Zítra.